Zdravíme vás u dalšího, již pátého Tiebreak tenis podcastu. V tomto díle probereme los Wimbledonu, jak ATP, tak WTA, a také zajímavé zápasy, kterých první kolo nabídne ohromné množství, jako je to na každém Grand Slamu. Dnes vás u mikrofonu zdraví redaktor Vláďa. Ahoj všem. Který je v našem podcastu poprvé, a já David. Ahoj. Mohli bychom začít tím, kdyby si nám, Vláďo, řekl nějaká specifika travnatého povrchu, či jestli máš rád tento Grand Slam? Tak, tráva je asi specifický povrch, jelikož poměrně sezona je poměrně krátká na trávě. A ten povrch je poměrně specifický, protože řada tenistů, hlavně těch, co se na profesionální okruh teprve dostávají, už to je ženský nebo mužský okruh, tak je tam problém v tom, že často nemají moc možností nebo není moc turnajů té nižší kategorie, kde by si mohli na trávě zahrát. A ten přechod z Antuky na trávu je poměrně komplikovaný. Tráva má své specifika. Ta hra je tam trošku odlišná, nefungují tam úplně tak nějak dokluzy, spíš určitě si to třeba všim i ty nebo i diváci, že řada tenistů na trávě spíš skáče, občas u sítě dobíhá míček. Tak to je třeba takové typické pro trávu, nicméně typické vlastnosti pro trávu jsou takové, že ten míček se tam chová odlišně. Jo, mnohdy spíš tak sklouzne, což se třeba na Antuce úplně nestává, anebo se zastaví. Tam potom záleží, jak ta tráva už je ohraná. Ve chvíli, kdy už je tam poměrně hodně hlíny, tak ty vlastnosti jsou toho kurtu už trošku odlišné, ten míček se chová jinak. V některých ohledech trošku podobně jako na Antuce, nicméně samozřejmě ta hra na té trávě je dost specifická. I ten pohyb je tam specifický, nelze tam úplně využít ten potenciál podobně jako na Antuce. Na druhou stranu můžou zde hrát hráči, kteří vyznávají spíše servis síť, anebo je baví hrát například jenom v podstatě servis a return, kde vlastně na trávě můžete i s tímto způsobem hry poměrně dobře, jakoby nějakým způsobem se dostat dál do pokročilých fází těch turnajů, ať už to je Wimbledon, nebo třeba letošní turnaj v německém Berlíně, jo, už je, nebo u mužů například v Hale a tyhle ty. Ano, přesně jak jsi řekl, velmi vyčerpávající odpověď, ale skvěle si to přiblížil každému fanouškovi. Kvalifikace nám nabídla vlastně tři želízka v ohni, které jsme tam měli, byl to Lukáš Rosol, Zdenda Kolář a Tomáš Macháč. A pro Tomáše Macháče to bylo poprvé na trávě, tak viděl jsi ho nějaké zápasy právě v kvalifikaci a jak se ti na tom povrchu líbilo? Já se přiznám, že ty kvalifikační zápasy jsem úplně nesledoval, podíval jsem se na ta skóre a myslím si, že i s ohledem tomu, že vlastně nepostoupil přes tu kvalifikaci, tak tam je vidět nějaký potenciál i z toho hlediska. Já jsem viděl samozřejmě hrát na jiných turnajích, což je samozřejmě jako trošičku něco jiného než na té trávě, nicméně musíme vzít potaz, že Tomáš neměl úplně příležitost hrát na té trávě, i když předtím odehrál dva turnaje nižší kategorie na Challengerech na Nottinghamu, což není zase tak daleko od Wimbledonu a ty podmínky tam můžou být poměrně podobné, nicméně já si myslím, že pro něj i ta kvalifikace, že dva zápasy zvládnu, ten třetí teda nezvládnu, ale nicméně poměrně ve vypjatém souboji, kdy vlastně prohráváš ve třetím setu v tiebreaku proti hráči, který je ještě víc nasazen než on, má víc zkušeností, jo, takže já si myslím, že určitě bych to nebral jako nějakým způsobem nějaký neúspěch, co tak koukám, tak v prvním kole by, pokud by se dostal přes kvalifikace, tak by z boku pravděpodobnosti hrál s Gaelem Monfilsem, což si myslím, že by byl poměrně těžký oříšek, takže si myslím, že se to třeba začít tak úplně jako vyčítat, jako by nemusí. Nicméně na druhou stranu takovéhle zápasy s takovýma kvalitníma hráči a potom ty mladé hráči určitě posouvají, takže já si myslím, že ještě určitě nějaká příležitost bude třeba v budoucnu, tak Tomáš je furt ještě mladý kluk, to už třeba například Lukáš Rosol asi už úplně v něj očekávat nemůžeme nějaké velké výsledky, jo. I když třeba ta jeho hrabita na té trávě mohla poměrně sedět, jelikož on si opírá hru hlavně o agresivní hru a o kvalitní servis, pokud ten servis zrovna jde. No. Přesně, přesně. A jenom bychom mohli divákům přiblížit, jak tedy skončili v kvalifikaci, tak Lukáš Rosol vypadl v prvním kole, Zdenda Kolář v druhém a jak si ji zmínil, Tomáš Macháč dokráčel až do třetího kola, kde vlastně padl s Christopherem O'Connellem z Austrálie. Kromě třech želízek v kvalifikaci se do hlavní soutěže dostal Jiří Veselý, který zde startuje přímo, aniž by musel kvalifikaci podstoupit. A v prvním kole ho čeká poměrně příznivý los, je to Janek Hanfmann z Německa. Tyto hráči se spolu už utkali dvakrát, v obou případech to bylo na Antuce. Poprvé v roce 2017 ten zápas byl v Kitzbühelu, vyhrál Jirka Veselý, ale to spolu hrál v Monte Carlo, kde naopak vyhrál Hanfmann.
S ohledem k tomu, k žebříčkovému postavení Jirky Veselého a tak, si myslím, že to je poměrně přívětivý výhled, protože mohu do prvního kola dostat mnohem těžšího soupeře, například chodně Rogera Federera, nebo Novaka Djokoviče, nebo v podstatě kohokoliv, si tak nějakým způsobem myslím, z těch nasazených hráčů. Takže já si myslím, že pro Jirku to je určitě přijatelný způsob, aby nějakým způsobem trochu vylepšil tu sezónu a mohl nabrat nějaké to bodové ohodnocení, aby se nepropadl v žebříčku a nevypadl ze světové stovky, podobně jako třeba nedávno vypadla Kristýna Plíšková. Přesně, Jirka Veselý obhajuje nějaké body, myslím, že to bylo třetí kolo v roce 2019. Příznivý los určitě, jak si řekl, Janik Hanfman je vlastně spíše antukář, má rád tu antuku a naopak Jirka o sobě tvrdí, že mu tráva vůbec nevadí, naopak s tím jeho podáním si myslím, že by mohl trápit a jak již to několikrát dokázal na trávě, hraje tam dobře. Akorát se trošku bojím té jeho formy, kterou v posledních týdnech neprokazuje moc dobrou, jelikož například na svém prvním turnaji ve Stuttgartu vypadl vlastně v prvním kole kvalifikace s Denisem Novakem z Rakouska, což bylo poměrně velké překvapení, pro mě určitě. Dále ho čekal antukový turnaj v Prostějově, kde jsme byli přítomní vlastně naše redakce a znovu to nebylo ono od toho Jirky. A minulý týden se představil vlastně na turnaj v Mallorce, kde přešel přes Caruza z Itálie, což bylo hladké vítězství, ale poté mu vystavil stopu Carreño Busta. Takže nevím, jak ta forma, ale snad to Jirka zvládne, aspoň to první kolo. Já si můžu jenom doplnit, já si myslím, on to teda i zmiňoval, že vlastně čeká ten Stuttgart a to je vlastně turnaj na trávě a pak byl na Prostějově a tam je samozřejmě Antuka a teď Mallorca je zase opět na trávě, což je takový přechod vlastně z Antuky na trávu, ty zase z trávy teda na trávu, tak dejme tomu, to je více méně v pořádku, ale ty přechody jsou takové, nevím, jestli to byl úplně nejlepší zvoj, tenhle ten způsob, že možná, jestli třeba vynechat spíš ten Stuttgart nebo jestli ten Prostějov, jo, než takhle prostě přecházet z povrchu na povrch, když sám ví, že kondičně na tom není dobře a že ten pohyb je tam odlišnej. Nicméně, jak si řekl, ta tráva mu docela sedí a je ohledem k jeho nějaké formě bych řekl, že by mu to mohlo i vyhovovat, že tam vlastně může hrát ten tenis i servis síť nebo nějakým způsobem hrát úspornějším způsobem, aby se nemusel třeba tolik hýbat, když třeba kondičně na tom není tak dobře, což si myslím, že by mu mohlo vyhovovat a třeba by mohl třetí kolo nebo osmi finále alespoň uhrát. Přesně tak. Kdyby postoupil Jiří Veselý, tak se utká s hráčem jedním z dvojice Fuksovič a Jannik Sinner, takže určitě v druhém kole by ho čekal velmi těžký soupeř. Nyní bychom mohli přejít na los prvního kola, tedy toho pavouka ATP, o kterém jsme se teďka bavili. Určitě musíme zmínit světovou jedničku krále Novaka Djokoviče, který se v prvním kole utká s velkým talentem Jackem Draperem právě z Velké Británie. Jack nám minulý týden předvedl, že na trávě hraje velice dobře. Myslím, že na turnaji v Londýně, vlastně v Queen's Clubu, došel až do čtvrtfinále, kde mu vystavil stopu Cameron Norrie, což nebylo takové překvapení, ale dokázal tam porazit právě Jannika Sinnera nebo Bublika z Kazachstánu, který je taky velice dobrým hráčem. A Novak Djokovic to nebude mít v prvním kole vůbec lehké. Co si o to myslíš, Vláďo? Určitě to lehké to mít nebude. Já bych ještě doplnil, že vlastně Jack Draper je aktuálně 250. hráč na žebříčku a dostal se na Wimbledon díky divoké kartě. Samozřejmě pořádá to Wimbledonu tím, že se pořádá ve Velké Británii, tak logicky mají nějaký počet divokých karet, který můžou nějakým způsobem nabídnout mladým talentům, co třeba ten Jack Draper je, který má právě 19 let. A jak říkáš, s Novakem Djokovicem to úplně lehké mít nebude. Předved své kvality právě, jak říkáš, v tom Queen's Clubu. Myslím si, že by se Novak Djokovic měl mít na pozoru a určitě by to neměl podcenit. Samozřejmě i ten kurz mluví jasně, že jasným favoritem je Novak Djokovic, bude to na center kurtu a tak. Tudíž je otázka, jak se s tím neopečený nováček popere v rámci své první účasti na Wimbledonu, takže, nebo první účasti vlastně v hlavní soutěži, protože on Jack Draper v minulosti hrál i kvalifikace dvakrát, ale neprošel ani jednou. Myslím si, že by ho mohl potrápit. Tipuji to spíše na to, že to bude ve třech setech, ale myslím si, že to bude poměrně vyrovnané. Viděl bych to i na jeden tiebreak. Určitě, určitě. Taky si myslím, jelikož Jack Draper, musíme zmínit, že hraje levou rukou a ten servis má opravdu kvalitní, takže si taky myslím, že by tam mohl být nějaký ten tiebreak, klidně i dva, ale myslím si, že Novak si s tím poradí ve třech setech, jak jsi říkal.
Určitě, určitě. Je pravda, že ten levoruký servis hlavně na té trávě bude asi dost nepříjemný. Nicméně platí, že Novak Djokovic je jeden z nejlépe returnujících hráčů na okruhu, takže si myslím, že zpočátku to bude asi takové trochu vachrlaté, ale postupem času si myslím, že asi najde i recepty na Jacka Drapera. Když by to bylo zajímavé, kdyby se třeba jemu povedlo uhrát aspoň proti němu set, trochu ho znejistit, jo, trochu napětí. Přece jenom hraje se na centru kurtu, je to první zápas a diváci, ať už přímo na kurtu nebo u obrazovek, asi rádi viděli nějakým způsobem trochu nějaké drama. Roli druhého nasazeného nám plní Daniil Medvěděv z Ruska a v prvním kole ho nečeká vůbec lehký hráč, je to Jan Lennard Struff z Německa. Jan Lennard Struff už několikrát ukázal, že na trávě dokáže uhrát skvělé výměny, skvělé zápasy, má tam nahráno také hodně, jelikož už mu je přes 30 let, takže se dá hovořit o tom zkušenějším, tom pavouku. A určitě to bude zajímavý zápas. Co by si nám o tom řekl? Myslíš, že Struff má nějaké šance uhrát například set proti Medvěděvovi? Či něco takového? No, možná budeš trochu překvapený, možná ne, ale oni spolu nedávno odehráli zápas v Hale a tam právě Struff vyhrál. Porazil Medvěděva ve dvou setech. Tudíž ta šance tu určitě je. Já si teda myslím, že to možná souvisí s tím přechodem z Antuky na trávu, první zápas, jo, takže samozřejmě tyhle ty často vysoce nasazení hráči potom ne úplně třeba vypustí ten zápas, ale úplně ho neodehrajou kvalitně, jak by uměli, ale nicméně ho tam porazil. Ta bilance, kterou mezi sebou mají, myslím, že je 2-5, jestli koukám správně, a určitě bych teda si nemyslím, že by tam nebyla šance. Samozřejmě Medvěděv bude favoritem, o tom asi žádná, protože vyhrál i teď turnaj na Malorce, což jakoby o ničem taky svědčí, leč teda ta konkurence na Malorce, já mám pocit, že tam dokonce plnil roli nasazené jedničky, což samozřejmě nějak jako nesnižují ničím, nicméně to obsazení tam nebylo úplně až tak, třeba jako na jiných turnajích bych úplně řekl, že to tam nebylo až tak jakoby, chtěl bych říct, že to tam nebylo obtížné, nicméně ta konkurence tam nebyla až taková, že by hrozila Medvěděva, si myslím, tím pádem mě to až tak jako úplně nepřekvapilo, že tu Malorku vyhrál, nicméně, jak říkáš, ten Struff by mohl mít svým způsobem i šanci, letos ho už jednou porazil, takže co se stalo jednou, že se ta podruhé, nicméně musím brát furt potaz jednu základní věc, ať už se to týká jakýchkoliv hráčů, takže na těch Grand Slamy se hraje na 3 vítězné sety, takže se může hrát i 5-seťák, tam může být problém hlavně u těch malých hráčů, že na to nejsou zvyklí, jo. V tomhle to mají většinou profit starší hráči, zkušenější hráči. Určitě, určitě. A právě u toho Struffa myslím si, že ho neporazí, jelikož vlastně Struff má docela nevyrovnané výkony, na můj vkus až moc, jelikož například právě i na Malorce hrál, ale vypadl tam v prvním kole s Adrianem Mannarinem, který určitě je k poražení a na té trávě myslím si, že nehraje svůj nejlepší tenis a právě proto si myslím, že Medvěděv to asi zvládne a bude se radovat z postupu do druhého kola. Třetím nasazeným hráčem na Wimbledonu je řecký talent Stefanos Tsitsipas, který si zahraje v prvním kole s poměrně obtížným losem v podobě Američana Francise Tiafoe. A tento zápas bude si myslím svým způsobem i šlágrem dne. Francis je rozhodně dobrý hráč, kvalitní. Na první kolo je to poměrně obtížný los pro nasazeného hráče, jako je Stefanos. Svým způsobem bych viděl ten zápas poměrně otevřený, protože Stefanos na trávě zatím nepředváděl ani vlastně ten, ani letos, vlastně ani minulosti, žádné výrazné úspěchy. Mám dokonce pocit, že on nedošel ani dál než do osmifinále. Ano, v roce 2018 došel do osmifinále, kde skončil na raketě Isnera. Právě v prvním kole čekat Francis Tiafoe a viděl bych jako jednu zásadní chybu, že vlastně on se sice dostal do finále French Open letos, ale on před Wimbledonem neabsolvoval jediný travnatý turnaj, což by mohlo být svým způsobem trochu z mého pohledu riskantní. Věřím, že když si tohle dovolí třeba Novak Djokovic, tak OK, dejme tomu, ale Stefan Tsitsipas ještě těch zkušeností nemá tolik a myslím, že ten Francis Tiafoe by mu mohl poměrně nepříjemně zatopit, jelikož on letos sice v tom Eastbourne nevyhrál, v Queensland Clubu prohrál ve čtvrtfinále se Šapovalem, nicméně vyhrál Nottingham Challenger, kde porazil třeba například i Denise Kudlu, což si myslím, že on už na trávě nahráno má a mohl by být tím způsobem pro Stefanose nebezpečný. Myslíš si to samý, Davide? Určitě, myslím si to samé, jelikož Stefanos Tsitsipas určitě na trávě trénuje. To je samozřejmost. Ale ta hra v tom turnaji, to je úplně něco jiného. Takže si myslím, že nebude úplně zvyklý na ty údery.
na tu sílu těch úderů i na ten servis. Jelikož ještě bych doplnil, že Tsitsipas vlastně vypadl minulý, tedy před dvouma rokama, jelikož minulý rok se Wimbledon nekonal, tak vypadl v prvním kole s Tomasem Fabianem v 500. A myslím si, že Francis Tiafoe může pořádně zatopit a nedivil bych se, kdyby byly 4 i 5 setů a vidím v tom velice vyrovnaný zápas. Roli nasazené čtyřky bude plnit Alexander Zverev, který se v prvním kole utká se 124. hráčem žebříčku, Holanďanem Taonem Gixpurem. Tento zápas asi nepřinese nic moc zajímavého. Alexander Zverev aktuálně nemá úplně dobrou sezonu na trávě, jelikož Hel nepřevedl úplně přesvědčivý výkon. Sice vypadl v osmi finále s pozdějším vítězem, nicméně, když se podíváme na výsledky v minulosti na Wimbledonu nebo na trávě, tak úplně bych nemluvil o přesvědčivých výkonech. Myslím si, že to bude ve třech setech, že si to Zverev pohlídá, jelikož Talon Grigspor je spíše hráč na Antuku, kde dosahuje také svých nejlepších výkonů, jelikož tam vyhrál teď za poslední dobu dva challengery. A bude to jako zajímavý zápas, to určitě bude, jelikož Talon Grigspor se určitě bude chtít předvést proti takovému hráči, kterým Alexander Zverev bez pochyby je. Ale myslím si tedy, že Alexander Zverev si to pohlídá a že to v těch třech setech uhraje. A abychom doplnili kompletní osmičku nasazených hráčů, tak bychom mohli nějak definovat, jak by, když tak vypadalo čtvrtfinále, kdyby se tam dostalo všech prvních osm nasazených hráčů. Tak Vláďo, jestli to máš nějak sepsané? Určitě to můžu říct. První čtvrtfinále by mělo proběhnout mezi Novakem Djokovicem a Andrejem Rublevem. Druhé by mělo být mezi Stefanem Tsitsipasem a Robertem Bautistem Agutem. A další dvě čtvrtfinále by měly proběhnout mezi Matem Berrettinim a Alexandrem Zverevem. A možná asi nejzajímavější čtvrtfinále minimálně pro mě je mezi Rogerem Federerem a Danilem Medvěděvem. Na který myslíš, že čtvrtfinále dojde? Myslíš, že tam bude nějaké z těchto, co si teďka jmenoval, nebo myslíš, že ty čtvrtfinále budou úplně jiné? Já myslím, že budou asi trošku jiné. Myslím si, že v čtvrtfinále se určitě dostane Novak Djokovic, myslím, že i Roger Federer se tam dostane. Můj tip je, že by se tam mohl třeba dostat i možná i ten Matteo Berrettini, i ten Stefanos Tsitsipas, ale uvidíme, jak mu to půjde. Ale řekl bych, že jedna nebo dvě čtvrtfinále by z toho vzejít mohla. Podle nasazení samozřejmě je otázkou. No. Mám šance Robertu Bautistu Agutovi, jelikož se mi jeho hra v posledních týdnech, dalo by se říct i měsících, moc nelíbí. A naopak dávám naděje tomu čtvrtfinále Medvěděv Federer. Myslím si, že Medvěděv tam dokráčí. Určitě jo, já myslím, že mají teď docela speciální motivaci, protože viděl jsem pár úryvků v takové ty, jak jsou ty předturnajové konference, kde například jakoby zmiňoval, že samozřejmě největším favoritem je Novak Djokovic. On bude chtít určitě vyhrát Novak Djokovic ještě US Open a olympiádu a mít ten kalendářní kariérní Grand Slam a tak. Takže bude mít na něj tlak a všechno a bude chtít vyhrát a právě říkal Daniel Medvěděv, že by tohohle chtěl využít a chtěl by dojít co nejdál a vlastně jakoby trošku rozbít tu přesilu té velké trojky v podobě Nadal, Federer, Djokovic. Teď bychom mohli přejít na nějaké zajímavé zápasy. Já bych tedy řekl například první dva, tak za mě je to určitě zápas Schwarzman a Beonat Per. Jelikož tento zápas vidím jako velice vyrovnaný. Kurzy nám sice hovoří, že Schwarzman je jasným favoritem, ale za mě to tak není, jelikož Benoit se dokáže vyhecovat právě na takovýchto turnajích. Budou tam diváci, což je pro něj určitě plus. A bude to velmi zajímavý zápas, jelikož Schwarzman na té trávě nemyslím si, že bude úplně nějaká extra třída. A naopak Per, ten na to tu svoji hru má, jelikož je skvělý na síti a má i skvělé podání. Já myslím, že s tebou můžu souhlasit. Benoit Paire je určitě takový ten, on je takový trošku parádil, on se rád před ostatníma ukazuje, takže on určitě, navíc ta hra na síti, ta se na tu trávu hodí, takže on si tam určitě přijde na své. Myslím si, že se dočkáme určitě na i takzvané rybičky, že tam někde skočí a nějaký nechytatelný míč a vrátí ho do toho, do kurtu a že to diváky trochu zvedne ze židlí a trochu tam donese ten oheň a trochu to nějakým způsobem trošku rozpálí, aby i ty diváci nějakým způsobem na to reagovali, takže já s tebou určitě souhlasím. A je to takový, dalo by se říct, Dustin Brown. Jeho hra na trávě byla neskutečná. Ano, Dustin Brown bez dredů, tak. Dalším zajímavým zápasem, tedy z mého pohledu, je zápas mezi Danem Evansem a Feliciano Lópezem. Feliciano López, velice zkušený Španěl, který ano, je to Španěl, ale na trávě hraje úplně svůj nejlepší tenis. Tedy za mě. Co si myslíš?
Určitě, on sice Španěl je, ale on jakoby i tu fyziologií, i tou hrou mi přijde, že úplně mezi Španěly úplně nezapadá, protože jestli se nepletu, tak on je levák, je to tak? Ano, přesně, nepleteš se. A mám dokonce pocit, že si mu nehraje jednoruční backend, jestli si vzpomínám správně. Ano, hraje jednoruční backend. Kvůli tomu i dle mého názoru je tak dobrý právě na síti, jelikož, co si budem, asi párkrát jsem ten tenis i hrál a hraju ho jako amatér a ono, když máš ten dvouručný backend, tak na té síti to není takové. Jelikož tam není takový ten trénink v tom a to, takže si myslím, že i to, že je právě, že hraje ten jednoručný backend, tak mu to přidává v té hře na síti. Určitě máš pravdu, tenisti nebo obecně lidi nebo hráči, kdo hrajou tenis, tak ty, které hrajou jednoruční backend, mají na těch úderech na síti, mají vlastně lepší jistotu, protože oni, jak hrajou jednou rukou ten backend stále, tak vlastně bych řekl, že jsou si tom jistější takzvaně, takže si myslím, že pro ně to bude i pohodlnější a určitě souhlasím s tebou, že ten zápas bude čet rákem, ne, já bych ty další dva zápasy doplnil taky. Pro mě určitě zajímavý zápas, ten, který se těším, je mezi Alexandrem Minorem a Sebastianem Kordou. Myslím si, že i pro české diváky je to trochu zajímavý zápas vzhledem ke kořenům Sebastiana Kordy. Bude to i zajímavé v tom, jelikož Alex de Minor vyhrál včera dokonce, vyhrál turnaj v Eastbourne, kde ve finále porazil Sonegu ve třech setech a vlastně odnesl si svůj první travnatý Vavřín. Takže si myslím, že ten zápas je určitě fajn, nevím, co si o to myslíš ty. A ještě bych doplnil, že to bylo včera, ale natáčíme 27.6. v neděli, takže pro vás to bude nejspíše, když to bude vydávat v pondělí, takže to bude předevčírem, ale určitě si myslím, že to bude velice zajímavý zápas mezi Kordou a Deminorem. A myslím si, že Deminor si to pohlídá, ale mohlo by to dojít zase do toho 4., 5. setu, vůbec bych se tomu nedivil, jakož Korda předvádí skvělý tenis a určitě je to velký talent do budoucna. Určitě je to tak, tam spíš bude hrát i roli, že to jsou oba mladí hráči a že je otázka, jak se s tím poperou, s tou výhrou na ty 3 vítězné sety, protože samozřejmě na těch Grand Slamech je trochu specifické, ono potom, když hrajou 4., 5. set, i když jsou třeba ve výborné kondici, tak úplně to tělo s tím neumí zacházet. Hlava taky funguje trošku jinak u toho tenisty, že najednou má hrát ještě vlastně, že se může hrát ještě jako navíc setů, nejenom takhle, takže rozložení sil a tak, takže si myslím, že v tomhle to může být určitě jistým způsobem nevýhoda, nicméně oba jsou mladí, takže ta nevýhoda je pro oba úplně stejná. A poslední zápas, si myslím, který je poměrně zajímavý, no minimálně pro mě, je mezi Nickem Kyrgiosem a Hugem Humbertem. Zajímavé to bude v tom, že Nick Kyrgios, jak teď několika prohlásil, se vůbec nepřipravuje, přede takzvaně na Wimbledon z voleje. Dokonce na internetu sdílel v nedávné době i své počítačové umění, kdy hrál na počítači hry a podobně a například na takových jakoby server jako je Twitch nechal diváky ho pozorovat, jak hraje. A nemyslím si, že to bude mít úplně lehké, protože Hugo Humbert vyhrál na trávě letos už jeden turnaj právě v Hale, takže si myslím, že je otázkou, no, možná, že Nick překvapí, samozřejmě on je to šikovný hráč, otázka je, jaký postoj tomu zaujme, on má tvrdý servis, umí hrát kreativní hru, jeho hře by měla tráva sedět, si myslím. Jak jsi říkal, jelikož tam jde bez přípravy a bez toho všeho, tak se to zdá poměrně jednoznačný, ale jelikož nám Tomáš Macháč nám prozradil minule v rozhovoru, že vlastně to je tento povrch vlastně na té kondičce, je to vlastně nejjednodušší povrch na tu fyzickou přípravu. Takže si myslím, že tam tu roli to takovou hrát nebude a právě si myslím, že jelikož Nick Kyrgios je velice talentovaný, velice šikovný, tak právě na té trávě se to ukáže a myslím si, že Hugo Humberta velice potrápí a nebude to takový zápas, jako nám říkají kurzy. Jelikož na Hugo Humberta je například 1,48, což je podle mě až moc málo na to, jaký je Nick Kyrgios talent a jaký to je hráč. Ano, je to poměrně velký bouřlivák a má svoje výlevy, který vlastně už několikrát ukázal, ale taky ukázal, že má srdce na správném místě, například Austrálie,
Myslíš vypálené lesy, ano, ano, v Austrálii, kterým došlo, tak samozřejmě on si o to zasloužil. On je nějakým způsobem takový trochu kontroverzní, nicméně asi i takovouhle osobu potřebujete, než z minulostích byl taky, byl to McEnroe, jo, bylo jich mnohem více, jo, takže ono je otázkou, každý sport má takovouhle osobnost, je to asi správně, otázka pak, jestli to nikomu je nebo není sympatické, já věřím, že třeba Nick je mimo kurty v pohodě kluk, zahraje si, dojde si na pivo, jo, nemá s tím problém. Samozřejmě nikomu se ten jeho herní projev úplně líbit nemusí, někomu jo. Já těžko říct, to potom, že třeba srovnat, já nevím, třeba herní projev s Novakem Djokovicem, s Rogerem Federerem by se dalo třeba srovnat a mohl by toho být podcast třeba na hodiny, ale tak každý si prostě tam najde své a tak nějak, je to určitě zábava se na ně koukat. A toto by bylo teda z té mužské části vše. Na konci řekneme i své tipy na vítěze a na finále a nějakou tu divokou kartu Černého Petra, dá se říct. Nyní bychom se mohli přesunout na pavouka WTA a znovu definovat ty první čtyři nasazené a i tu osmičku a znovu říct nějaké ty zajímavé zápasy. První nasazenou je světová jednička Ashley Barty a bude jí soupeřkou Carla Suárez Navarro. Její příběh zná asi každý, jelikož si prošla opravdu těžkou nemocí a můžeme být jedině rádi, že se vrátila v takovém stylu, jako na French Open, kde dělala problémy Sloane Stephens, jestli se nepletu. A favoritkou zde bude jednoznačně Ashley Barty, která hraje na trávě opravdu skvostně. Mně se tam její hra velice líbí, jelikož ona je velice silná na servisu a dokáže mixovat ty údery a hraje skvělé chopy, což na trávě velice zabírá a má i skvělý forehand, kdy dokáže velice dobře zaútočit. Je to tak? Já s tím nemám pochyby, já jsem totiž překvapen, že třeba Ash Barty spíš vyhrála jako první Grand Slam French Open, ale byl to Wimbledon. Já si myslím, že ta její hra Wimbledonu, nebo respektive na trávě na ten povrchu, sedí víc. Ona má super servis, umí dobře returnovat, má dobrou mezihru, dobrý pohyb, hlavně umí hrát, jak říkáš, umí hrát ty čupované údery z backendu, které umí hráčky opravdu neskutečně otrávit. Občas si na různých forech vysloužila neúplně příjemnou přezdívku, která se týká těch slajzovaných úderů. A myslím si, že ona umí třeba i zkrátit hru, umí se i přizpůsobit, je chytrá. Jo, i tím vlastně, jak přerušila kariéru, hrála nějaký ten jiný sport, myslím, že to byl kriket nebo něco takového hrála. A pak se vlastně vrátila zpátky k tenisu, ukázala, vyhrála. Já myslím, že ona je určitě velkou adeptkou, sice letos úplně nepředvádí z mého pohledu tu nejlepší, nicméně myslím si, že Ashley Barty si to pojídá i s ohledem tomu, že Carla Suárez Navarro vlastně tím spádem se tak nějakým způsobem s tenisem, jakoby, nebo s tou profesionální kariérou se vlastně loučí. A asi úplně není, řekněme, v pozici, kdyby dokázala světovou jedničku porazit. Roli nasazené dvojky nám po odhlášení Naomi Osaka a Simony Halep plní Arina Zabalenka, která tedy mě velice udivuje. Ta její hra, ty její rány, dá se říct, si myslím, že na trávě budou ohromně platit a hlavně při returnu to nebudou mít servírující hráčky proti ní vůbec lehké. Je vlastně v prvním kole se utká proti Monice Nicolescu z Rumunska. Za mě hráčka, která nemá forehand. No, já bych si s tebou dovolil trošku opanovat. Já jsem možná malinko takový trochu příznivcem Moniky Nicolescu, nebo obecně já jsem trošku příznivcem takových těch netenisových nebo atypických tenisových hráčů, takže Monika Nicolescu je úplně lahodící pro moje oko tím, jak ona hraje ten svůj forehand vlastně neustále takovým čopovaným způsobem, jako neustále protáčí a hraje ho tak. Já ji osobně přezdívám rumunská čarodějka tím, protože to trošku připomíná, jak když mává kouzelnickou hůlkou. A řekl bych tomu, že to určitě mít Arina s ní lehké nebude, protože ona neumí být úplně trpělivá, ale samozřejmě její údery, kvalita, všechno, tak ona je tomu tak jako trošku konstitučně předurčená, že to je poměrně vysoká hráčka a nebojí se do toho bouchnout. Patrně si s Monikou Nicolescu poradí, ale myslím si, že to bude mít poměrně těžké, protože pokud bude u Monice Nicolescu vycházet její čupované údery z forehandu, protože samozřejmě z backhandu většinou hraje normální, obouruční,
tak si myslím, že když jí to sedne, tak to může být pro Arenu poměrně nepříjemná hra, jelikož na té trávě to nebude úplně příjemné. Jo, to si myslím já, samozřejmě asi si to Arena ohlídá, nicméně já se třeba tenhle ten zápas možná z celého ženského pavouka těším úplně nejvíc a doufám, že mi neunikne a podívám se na něj. A... Myslím si to samé, akorát si zase naopak si myslím, že ta Zabalenka si to pohlídá, jak jsi říkal, a bude se radovat tedy z postupu do druhého kola. Myslím si, že je to i aspirantka na semifinále a pozdější finále, ale o tom později. Třetí nasazenou je Elina Svitolina z Ukrajiny a utká se s Belgičankou Alison van Utmang. Tento zápas by nám mohl komentovat třeba David. Určitě rád. Van Utmang, trošku těžké na vyslovení, ale myslím si, že to je takový podobný styl Arině Zabalence, jelikož má také ohromné rány, hraje takový mužský styl tenisu, se mi zdá, a na podání je taky velice suverénní na ženu. A Elina Svitolina si myslím, že to nebude mít vůbec lehké, jelikož v tomto zápase je sice favoritkou, ale Van Utmang jí dokázala vzít i set v jejich jediném střetnutí, které bylo sice v roce 2015, ale bylo to na tvrdém povrchu, takže něco podobného, podobný styl jako na trávě. A tento zápas bude velice zajímavý, jelikož Van Utmang vyhrála v posledních týdnech také jeden ITF turnaj právě na trávě a bude to zajímavý zápas, za mě určitě. Souhlasím, já myslím, že to je poměrně otevřený zápas, rozhodně víc, než ukazují sázkové predikce, minimálně Elina Svitolina letos nezažívá úplně ideální sezónu, vlastně nebyla ještě ani v jednom finále, nemá žádný titul z letošního roku na té trávě, hrála v Berlíně v Eastbourne, sice vypadla s Alexandrovou, pak s Rybakinou, to jsou jako samozřejmě hráčky, které jsou, mají kvalitu, nicméně si myslím, že je to otevřené. Jak si řekl, myslím si, že Alison má určitě šanci. Roli nasazené čtyřky bude plnit Sofia Kenin, která se v prvním kole utká s Číňankou Xinyu Wang. A já si myslím, že tady asi nebude úplně moc o čem mluvit. Si myslím, že i vzhledem k tomu žebříčkovému postavení, Číňanka je 144. na žebříčku, že Sofia Kenin již leč nezažívá úplně nejlepší sezónu, což o čem taky hovoří letošní bilance, je 10 výher, 9 proher, což je trošku z mého porání, trošku pro hráčku top 10 tristní. Nicméně s ohledem k tomu zmraženému žebříčku nebo tím celkově tím žebříčkovým machinacím je to asi v pořádku, nicméně letos ona nehrála vůbec dobře a vlastně kromě 8. finále na French Open se obávám, že to nebylo moc dobré, ale tenhle ten zápas si myslím, že si svým způsobem pohlídá. Určitě a ještě bych zmínil, že Kenin stejně jako Stefanos Tsitsipas jde na trávu i hned po French Open, vlastně žádná příprava. Trénink určitě, ale žádná příprava. Natož Wang už má v téhle sezóně na trávě 7 zápasů, což by mohlo hrát i poměrně nějakou roli. Například v prvním setu, kdyby například Wang mohla i zahrozit a útočit na vítězství právě v prvním setu. Ale myslím si to samé, co ty, že Kenin postoupí a pohlídá si to. Já bych jenom zmínil, ona vlastně ve Wimbledonu musela hrát kvalifikace a musela přejít 3 kola kvalifikace, kde vlastně ve třetím kole porazila českou hráčku Terezu Smitkovou, takže já si myslím, že ona bude rozehraná, ona bude připravená a je otázka, jak se s tím Sofia Kenin popere. A abychom nebyli pozadu ani u žen, tak i zde doplníme tu první čtyřku o další 4 nasazené a jak by vypadaly pozdější čtvrtfinále. Bylo by to Bianca Andreescu vs. Ashleigh Barty, Iga Świątek versus Arina Zabalenka, Karolina Plíšková vs. Sofie Kenin a Serena Williams vs. Elina Svitolina. Z pohledu tvého, který je ten nejzajímavější zápas a na který si myslíš, že by mohlo dojít? Takhle, pro mě nejzajímavější určitě je Ashleigh Barty s Biancou Andreescu, ale tam s ohledem k tomu, jak Bianca Andreescu zápojí neustále se svými zraněmi, tak si trošku obávám, jestli vůbec by do toho čtvrtfinále byla schopna dojít, leč jak jsme se bavili, tak tráva je na ten pohyb úspornější, ale myslím si, že dojde na zápas Sabalenka a Iga Świątek. Stejně tak si myslím, že by mohla dojít na zápas Serena Williams a Elina Svitolina. Jsem z toho stejného názoru a právě Igu Świątek máme v naší redakci asi nejraději z ženského pavouka.
jelikož se nám velice líbí její hra a myslíme si, že právě Iga bude budoucí světovou jedničkou. Pro českého fanouška by mohlo být také zajímavé složení zápasů vlastně českých hráček, tak bych vám je jenom chtěl říct, jak byl vlastně los příznivý či nepříznivý pro české hráčky. Takže Kateřina Siňaková se utká s Johanou Konta, Bára Krejčíková s Klárou Tauson, Markéta Mondroušová s Anet Kontaveit, Karolina Muchová se Shua Zheng, Kristýna Plíšková s Dankou Kovinič, Karolina Plíšková s Tamarou Zidanšek, Petra Kvitová se Sloane Stephens, Tereza Martincová s Alison Riske a Markéta Bousková s Věrou Zvonareva. Los, dalo by se říct, že pro hodně českých hráček byl velice příznivý. A tak například, Vláďo, co si myslíš, která Češka dojde nejdál? Já bych jenom zmínil, Bousková to je Maruška, tak aby si diváci nemysleli, že pleteme jména. A já se nějakým způsobem teda zkusím vyjádřit. Já si myslím, že určitě, kdo má naději na postup, si myslím, že je Bára Krejčíková. Ta si myslím, že by mohla vyhrát. Myslím si, že i Karolina Muchová předvede dobrý tenis. A pro zbytek hráček, já úplně nevím, ty si řekl, že pro některé přízně, pro některé méně. Já bych řekl, že třeba pro Petu Kvitovou do prvního kola je Sloane Stephens trošku jako vražená kombinace, protože Petr sezóna není aktuálně úplně v nejoptimálnějších, jak bych to řekl, takových mantinelech, vzhledem k tomu, že se i zranila a tak. Co se týče Karoliny Plíškové, Tamara Zidanšek, semifinalistka z French Open, tak samozřejmě tam bych řekl, že to bude mít poměrně těžké na úvodní los, navíc Karolina se teď poměrně herně trápí. Přál bych ji, aby se dostala dál, ale samozřejmě bude muset zabrat a bude muset asi trošku předvíst víc, než jako v posledních týdnech předváděla. Myslím si, že i konečné to bude kolo určitě i pro Terezu Martincovou asi, protože Alison Riske sice možná aktuálně nehraje nejlíp, nicméně na trávě ten její tenis by mohl poměrně šlapat. Podobně nevidím moc velké šance Marušky Bouskové, nicméně to se na trávě v posledních týdnech ukázala, že hrát umí. Zápas Vondroušová Kontaveit, tak tam je to podle mě otevřené. A zápas Kateřina Siňaková, Johana Konta, si myslím, že Johana Konta bude asi výhodně, nicméně Katka Siňaková teď ukázala, že na trávě taky umí, když vlastně sehrála finále s Angelique Kerber, kde vlastně sice nakonec podlehla, nicméně si myslím, že v její sezóně to je určitě taková pomyslná vlaštovka. Ano, určitě vlaštovka to je, ale v posledních turnajích se mi Kateřina velice líbila i na Antuce, takže si myslím, že by tu Johanu mohla potrápit. I když Johana samozřejmě bude hrát doma, bude mít vlastně výhodu toho domácího prostředí. Obecně o Britech se říká, že ten Wimbledon je pro ně to top, to nejvíc. A myslím si, že to bude zajímavý zápas. A jinak souhlasím s tebou, s těmi postupy. A nyní ty slíbené tipy. Jak jsem již říkal, nejdřív to bude tedy na ATP. A mým favoritem na zisk titulu je Novak Djokovic. Určitě jako pro mnohé z vás. A myslím si, že ve finále mu bude oponentem Roger Federer. Tak Vláďo, jsi toho stejného názoru? Já s tebou souhlasím, já si myslím, že by to mohlo být takové opáčku z roku 2019, možná tentokrát s příznivějším koncem pro Rogera Federera, ale uvidíme. Novak Djokovic je ve skvělé kondici, Roger Federer se tak ještě trošku hledá, vrací se, tak uvidíme. Se musíme zmínit, že pro Rogera tohle to je ten nejoblíbenější turnaj a jistě se bude chtít ukázat, že ještě nepatří. Vlastně, že ještě nebude končit, že nemusí končit vlastně s tou kariérou a že nám může ukázat, že pořád na to má. Takže v finále jsme si nějakým způsobem zmínili, které bychom tak nějakým způsobem predikovali a mohli bychom zmínit i černé koně turné. Za mě to je určitě Ital Matteo Berrettini, který vlastně na trávě vyhrál letos jeden turnaj. A mně se jeho tenis líbí, myslím si, že by mohl překvapit. Zatím se do žádného závěrečného kola Grand Slamu úplně jakoby nedostal. Myslím si, že by celkově mohl jako překvapit. A jaký nám sdělíš tvůj tip, Davide? Můj tip je možná trochu překvapivě autor toho nejdelšího zápasu, který na Wimbledonu, a jestli se nepletu, tak v historii byl. A tím je John Isner, který je dle mého
černým koněm turnaje a myslím si, že nám ukáže, že vlastně taky dokáže zahrát na těch top turnajích, na těch Grand Slamech. Tím jeho servisem bych se nedivil, kdyby všechno vyhrál tiebreakcích. Fakt bych se tomu nedivil, ale myslím si, že to i tak bude, i když v prvním kole ho čeká Yoshihito Nishioka a to bude podle mě jednoznačný zápas, ať už to bude v tiebreaku či ne. A dál to se uvidí. Z mužské části pavouku se přesuneme do té ženské. A znovu mým tipem, a myslím si, že jsme se na to s Láďou shodli, je, že v finále a vítězkou bude Ashley Barty. A v finále tedy bude Ashley Barty. A za mě to byla teda Arina Zabalenka, ale Vláďo, ty si říkal, že by to mohla být Iga Świątek. Tak jakého si názoru? Více Zabalenka či Świątek? Já bych to asi spíš viděl tak jako 50-50, možná tím jak ty druhou přemýšlím, bych se přiklonil k tvému typu, ale je to otázkou, no, jako Iga Świątek už není úplně nová tvář, už je trošku okoukaná, hráčky už se na ní trošku připravili a je otázkou, protože tyto hráčky, že samozřejmě Sabalenka a Świątek by na sebe měly nazvat vyčetat finále, ale jestli Sabalenka bude trefovat kur, tak si myslím, že to Iga bude mít hodně těžké, aby byla schopná srovnat rychlost s Arinou. Takže je to poměrně otevřené, ale asi bych se přiklonil k tvému typu. Na to bych asi navázal, jaké máme černé koně turnaje. A o tom jsme se už před nějakou chvilkou mimo podcast s Davidem bavili, že pro nás je takovým černým koněm trochu turnaje, trochu možná méně známá, nebo trochu zapomenutá bývalá světová devítka Coco Vandeweghe. Ale ještě bych doplnil, že klidně černým koněm turnaje může být i Anastázie Pavlyuchenko. Určitě Anastázie se v poslední sezóně hodně zlepšila, ona i sama říkala, že se trošku uklidnila, že trošku hledala trenéry, kteří by tak nějakým způsobem trošku vyhovovali, protože asi je asi svým způsobem trošku osobitá, takže asi ta komunikace s trenérem není úplně jednoduchá, nicméně abych se vrátil k tomu našemu černému koni turnaje, je to Coco Vandeweghe, pro některé hráče, nebo ne, hráče, pro některé posluchače určitě neznámou, je to Američanka, byla i ve světové desítce, hrála například semifinále US Open, v jednom roce se dokonce umí se dostat poměrně do pokročilé části turnaje Australian Open. A v čem je tkví její kouzlo? Ona je poměrně vysoká, má přes 1,80 m a má razantní servis. Hraje servis volej a ráda zkracuje hry. Je taky známá tím, že hraje 4 hry. Jeden čas hrála třeba s Bethany Matikou, Sencovou a tak dále. A určitě to je kvalitní hráčka, na síti to umí a umí hráčky překvapit. Letos hrála i na trávě, porazila třeba z těžkých hráček Marii Bouskovou, Kristýnu Plíškovou. Umí hrát, umí hráčky zatlačit, umí být poměrně kreativní, nicméně vrací se taky po nějaké pauze, takže ta kondice není úplně ideální. Asi je potřeba zapracovat, nicméně ta tráva by mohla jít v tomhle ohledu, si myslím, že sedět. Ale na druhou stranu se nemusí dostat zase tak daleko, jelikož právě, jestli se nepletu ve třetím kole, by čekala Ashley Barty, pokud vše půjde podle předpokladu, a to bude pro ní, si myslím, asi konečná, i když by to mohl být velmi vyrovnaný zápas. Já si myslím, že určitě ano. Ashley Barty má taky, samozřejmě její přednosti je servis, tam to bude takový trošku zápas. Ona vlastně kdysi prohrála v finále Coco Vandeweghe s Karolínou Plíškovou, myslím, že to je Stuttgart 2018, samozřejmě to turnaj v hale na Antuce, ale prohrála taky za stavu v tiebreaku první set a v druhém setu prohrála 6-4, takže ona většinou ten servis ztratí třeba jednou, výjimečně dvakrát za set, což samozřejmě na tom ženském kruhu není úplně běžné, většinou ty hráčky samozřejmě v ženském tenisu, že o to podání přichází snáze než v tom mužském a ona právě má i ten takový trošku jako klučičí tenis, takže já si myslím podobně jako Ash Barty, takže tam bude záležet jak to třeba vychází, samozřejmě favoritkou bude určitě Ashley Barty, nicméně si myslím, že Coco Vandeweghe má šanci i porazit i světovou jedničku. A tímto bychom se s vámi s Vláďou rozloučili. Pro tento podcast je to tedy vše a budeme se těšit, ať už já, Vláďa či jiný redaktor z Tiebreak tenisu příště a doufáme, že si nás tedy znovu pustíte, doufáme, že se vám náš podcast líbil a nezapomeňte sledovat jak naše sociální sítě, například Instagram či Facebook, tak naše webové stránky, kam přidáváme každý den mnoho aktualit, ať už z Wimbledonu či jiných turnajů.
Tak já se s vám taky loučím, mějte se pěkně a sledujte Wimbledon.